Krásné dobré ráno všem, tady ze Zápraží, z Chaloupky. Tady už mám sklad obrazů, tamhle suším borůvky, suší se spoustu bylinek a zahrada takhle září. Voní ten den a já přesto, že bych měl ještě spát, protože jsem zase šel spát, v 5 ráno nebo po 5, tak když vidíte, jak tu modrou oblohu, jo, ale tu nádhernou modrou oblohu, na které dneska není tady u nás žádná ta bílá čára, tak já už od malička mám takový, možná, že to způsobili rodiče, jo, je hezky divén, jo, jako kdyby ti něco jako krásného uteklo, co už není jako potom, co se nedá vrátit, jestli mi rozumíte. A to je něco, co mě teda, jo, tady teď rozkvětli ty, oni nádherně voní. A když je ranní rosa, tak já vždycky jako udělám si ruce, jo. A teď omnete si ten obličej tou ranní rosou, jo. Ranní energie. Je to ráno, tam je to ra. A když děláte to ra, tak se to, tak to vibruje, jo. Jako to slunce, když se na to dívá. Jo, tak tohle mě tahá ven a nutí mě to vlastně pořád něco dělat, malovat si, procházet se, povídat si. Jo, teď vám tam běhají ty nápady všechny na toho cigána, protože ta doba je tak, teď tak šílená, že jak by řekl klasik, je doslova těhotná na to vlastně reagovat na to pohádkama, humorem a vlastně prosazovat určitou míru důvtipu, jenže poslední nějakou jako zbraní na to jako dělat tady s tím něco, protože jsme opravdu jako z více úhlu jako zvláštně svázaný. Jako kdyby jsme byli jako předpřipraveným nějakým labirintu, do kterého bychom se měli jako vsunout. Jo. No, tak prostě první věc, kterou jsem chtěl říct, že jsem se vlastně teď jako tento týden jsem měl být ještě na tom táboře, což je mimořádná událost, být vlastně jako takhle mít jako týden volno, ale zase se otevřely tím pádem úplně jiné možnosti. Je na Moravě, tam ta paní pořádá u Šumperku, u Olomouce pořádá příměstský tábor s indiánskou tématikou, nebo s tématikou té indiánské stezky a vlastně už od začátku se snažila, abych se tam přijel podívat a abych tam byl nějakým způsobem přítomen, aby jsme se posléze třeba i domluvili na dalším vývoji těchto táborů a třeba i jako na tom táboře, aby to nebyl třeba jenom příměstský, ale aby to bylo zároveň, aby tam prostě ty děti třeba spaly příští rok a tak dále, že ta paní má 20letou zkušenost s táborama a už jenom z toho jednání je to velice distingovaný, je tam cítit jako klid, pokora, jo, úplně jiný jako jednání, takže já bych měl zítra vyrážet na Moravu, nebo k Olomouci, za Olomouc, do Šumperka. Já už jsem tady snad minulý rok jsem putoval, že jo, v to září, tak jsem se tam vlastně dorazil, dostal jsem se tam, jo, takže se tam budu vracet. Takže mimořádná taková věc, tady zase pejsek na betonu, pro mě každodenní šílená věc a přesně nemůžete s tím nic dělat. Pro druhý jste blázni, když o tom promluvíte. A tak dále, a tak dále. No, malá vsuvka. Jo, prostě teď svým způsobem, jako je to pro mě symbolický a cítím se i takový jako víc odhodlaný prosazovat určitý jako věci. Jo, už na to opravdu jako některé věci jsem dělal hodně opatrně a s takovou jako velkou pokorou. Jo, ale teď už jako nyní cítím, že někdy je jako důležité i razantně zasáhnout. Jo, opravdu říct jako tohle prostě ne a udělat a věnovat se jako věcem, který mají smysl, jsou efektivní a myslím si takový, jako, že není čas ztrácet čas. Jo, že já nevím, před lety, když jsem podával výpověď z armády, tak ještě se jako člověk nějakou dobu jako hledal potom a tak dále. Nyní ne prostě, jo, odejdu z tábora, protože toho nechci být součástí, stejně jako v té armádě, když se stříleli lidi, stejně jako ve zdravotnictví, když jsem aplikovala vakcína, prostě, jo, ne,
nebudu toho součástí. Snažíte se, uděláte vše pro to, aby se to změnilo, a pak odcházíte a vytváříte nové věci, nové skutečnosti, nové tábory, nové činy a podle toho, jak... podle citu. Krásně vyšlo tady. Ty zvony mám rád tady, ty bezděkovský, jsou opravdu nádherný. Jo, tak to je první věc, že vlastně teď budu cestovat na tu Moravu a zase je to fakt symbolický, jo. na jiný tábor, ale s jiným už duchem, s jinou tématikou a úplně v jiným naladění. Pak ještě mi tam dávali vědět nějaký lidi, že by tam rádi se mnou sešli, že tam mají o víkendu nějakou akci, takže já to ještě všechno teď budu nějak jako domlouvat, a aby to dobře vyšlo, aby jsme se tam příjemně sešli. Ještě jednu takovou věc jsem chtěl říct, že líbil se mi, a poslední dobou už moc nemůžu poslouchat, jako už některý lidi, kteří třeba ještě dřív jako mě inspirovali a tak dále. Dneska, když už jste je poznali třeba osobně nebo tak, tak mě už to prostě nejde. Nejde, když vidíte, co je zatím a cítíte ten obchod a biznis a už vidíte, že to je prostě teoreticky nějaký tlachání, jako v naší době. Už to jako, ne, že to prochází mnou, ale naráží to na ty uši. Jo, jako pleská se to někde v tom prostoru, ten hlas, i když je třeba líbivý a jo, a tak dále, tak já už prostě nemůžu. Takže ubývá mi jako lidí, kteří mě inspirujou. Vlastně takhle, neubývají ty starý mistři. Jo, když si pustím Adamíru a krásný díla od Čapka, od Shakespeara, od Vančury, od Vrchlického, od člověka, u kterého bydlím doma, jo, nebo kde bydlel taky v tom domečku, Svatopluka Čecha. Jo, takovýhle osobnosti mě inspirují jako neustále, ale ty současní mám pocit, že se opravdu jako zaprodali nějaký jako zaprodali duši a tak dále. Ale včera jsem slyšel na Hovory ze země, myslím, že to je poslední rozhovor s nějakou paní, která prošla musím to říct takhle, život jí dělal toho mystického kouče. A ona tam prostě říká pravdu, může tam vytvořit jako dojem, tak jako všichni, že jo, dneska ty koučové, psychologové, že jo, víme to, známe to, co si hrajou na šamany, jo, opravdu, tady... Nenašel jsem ještě v Čechách jako někoho, kdo by někde veřejně mluvil o šamanství a tak dále, abych mu věřil nos mezi očima, jak vám to řeknu, jo. A teď ona tam jako hovoří a teď má opravdu jako tam cítíte, po tom, co jsem si třeba prošel, prostudováváte, čtete třeba Junga, který hodně hovořil o té duši, že jo, jako a byl evropsky smýšlející, takže se tam dá tomu jako dobře rozumět, jo. Takže svým způsobem jako to znáte a teď ona to tam jako vlastně hovoří, jak ten život sám jí vedl a může to tam odvést, že jo, a nalákat lidi a to... A vůbec, ona tam s tou pokorou, jako když někdo ke mně přijde a požádá mě o pomoc, léčení, můžu to vidět, můžu tam jako s tím souhlasit. Jo, v té džungli s pokorou jí tam ukazovaly všechny ty byliny a ona to o tom napíše knížku. Nádhera, no jo, to se mi přesně jako líbí, to tenhle druh, jo, a teď... Vlastně tam vidíte tu čistotu, jo? To je ono, jako jo, někdo vám předá tu moudrost těch rostlin a vy přijedete a nějak to budete jako zase předávat dál. A to, co se mi nejvíc líbí, že ten člověk řekne, ale když tady máte heřmánek v Čechách, proč jako pořád hovořit o javasce, cizích bylinách, jo? To je jako, když mě to hodně připomíná, když jsem tady minulý rok jako se vlastně opřel do určitých ceremonií a říkal jsem, proč vozíte letadlem kakao prostě a tak dále. Je to ceremonie, víme všichni, že to je o prachách, o ničem, nepatří to tady do té krajiny. Proč neuděláte tady teď dů a tady vždycky voní? Ty lípy, jo. Lipovej čaj. Ceremoniál rypa lipového čaje. Jo, nebo heřmánku. Tak přesně ona to tam jako tohle říká, jo. A nenabízí žádný jako další potom návaznost, abyste tam přijeli a vysypali se a ona vám řekla nějaký bludy, jo. A teď já, že furt komunikujeme s tím Markem, co má ty hovory ze země, tak jsem mu jako psal a říkám, hele, to je krásný rozhovor. Vlastně mně se líbí, když lidi vyprávějí svůj životní příběh, jo. A na tom příběhu se potom dá jako vidět ten charakter
těch božích zákonů, té cesty, té poutě a tak dále. A co se děje tomu člověku, jak se nějak jako vyvíjí, jak se sám ze sebe učí, jo, a tak dále. A tak jsem mu psal, že se mi to velice líbilo, že ten rozhovor, že jsem si ho rád poslech. A on mi říkal, vidíš, a tahleta bytost dostala nejvíc hejtu. Já jsem včera mluvil s bytostí, se kterou jsme se chytli před týdnem, před 14 dněma, protože jsem říkal, prosím tě, já vím, jak to máte, prostě pořád na něco čekáte, neposílej mi ty videa o tom záblesku, já tohle nechci vědět, to je pořád něco, pak si to pohrává s takovou tou myšlenkou, že kdyby náhodou něco, jako něco, tak prostě něco, ale vlastně je to furt stejná linka, jako dělali oficiální média, Mountfieldovský systém prodlužování naděje, kupčení z naděje, kupčení se strachem. Jo, 30. končíme, pak zase prodlužujeme. Jo, a teď ona, ne, já to musíš a tohle, já už to cítím v kostech a děje se tohle a tohle, to už něco musí přijít. Říkáš, jo, já vím, že od přání je otcem myšlenky a tak dále, ale teď vy jste opravdu vytvořili jeden metrik, jste vyměněni za druhým, přece důležitý je výjít ven, cítit život, jakési soucno, prostě existenci, ano, někdy cítit vliv proroků a tak dále, ale tohle to jsou takový internetoví bludaři a vytvářejí tu obludu, jo, ten blud a to obludu, jo. Že to má stát, tak se s ním komunikujete a říkáte, vidíš, tak zase nic, viď, nebo teď už možná by mohlo dojít, že jsou to lidi, kteří jako asi se ztratili ve své vlastní duši a mysli a nějak se jim jako čertovsky líbí mát druhým lidem hlavu a být osobně důležitý a tohle. A ona, ne, já o tom furt věřím a tohle. A říkám, vidíš, a přitom stačilo říct, no jo, to byla ale blbost, co? Tak se člověk někdy nachytá, ale teď už víš, komu má věřit, komu ne. Ne, nestalo se to. Tam už je potom ta slepá hypnóza, která nepustí prostě tu realitu, tu pravdu a je tam ta čistá jako touha po nějaké jako vizi. No a tohle, když se všechno svým způsobem propojí, tak z toho je opravdu ten guláš, ten kotlík toho nihilismu, nechuti, věčného nějakého strachu a to potom kráčí jako velice lehce k nějaké trudomyslnosti a třeba i k rozšáštaření takového typu, že třeba potom někdo cítí nenávist vůči druhým a hádá se a tak dále. A vlastně to kolo toho neštěstí se roztáčí jako dál, jo. Takže vidět vlastně tu společnost, zároveň cítit všechny ty bludy, zároveň mít jako srovnání, že když vám tady někdo řekne čistou, hezkou jako moudrost, která ho jako učila v životě, bez toho, aby měl pocit jako na tom vydělat, jo, tak dostane nějaký hejty a nějak to jako zapadne a není to šokující, že jo, neříká žádný informace o vstupu do páté dimenze. Jo, prostě je to vlastně ta prostá, čistá pravda, která bude stejně krásná za 10 let, když si to někdo pustí a byla by stejně krásná, kdyby si to pustil někdo před 30 lety. Když to ty ostatní informace, zkuste je takhle jako vyndat, exponovat do jiných dob, do budoucnosti nebo do minulosti. A potom se tam jako třeba víc vyjeví ten jejich smysl nebo pokřivenost nebo vlastní pitoresknost, ta legrace té informace. Jo, když jako někdo řekne, že se nějakým připravuje vstup do jiný dimenze a teď tam někdo třeba napíše, a co můj pes? Jo, to jsou ty nádherní dětské otázky, který naráží na tu pravdu. Jo, a proto potom většina lidí takového typu je strašně nervózní, když přijdou děti nebo zvířata a tak dále, protože vlastně rozhodí celý plán a znervózní je dále, jestli si rozumíme. Takže dneska jsem chtěl promluvit o tom, jaký vznikají jako tady zvláštní jako obludy, jo? Jak je to opravdu teď jako uvařen, jak se jako svým způsobem jako v tom všichni vaříme a že mě už s některýma věcma opravdu jako přešla trpělivost. Vím, že se už nemám prostě věnovat, že
už nemám jako furt doufat, že ty staré struktury tady těchto z těch táborů nebo tohodle táboru prostě jasnýho výdělku peněz, ignorování zdravotního stavu dětí, přednost PR-ka před ostatním, to je přesně symbol toho starého jako světa, který já jsem vlastně vždycky svým způsobem jako opouštěl a pak jsem mu chtěl vždycky znova dát šanci, abych se vždycky znova poučil, že ten základ je schnilej, rozbořený a že cokoliv na něj budu stavět, tak i když to budu vyrovnávat tou svojí energií a silou, tak ten chrám vždycky spadne. A je to teď krásná doba na to stavět ty věci úplně nový a úplně od začátku. Jako u té indiánské stezky, prostě od píky a jinak. Prostě chci změnit ekonomiku, no tak pak to sám musím dělat jinak. Ne, že prostě budu mluvit o tom, jak se jednou změní ekonomika. Ne, rovnou ty ekonomické principy, které mě se líbí, arabského způsobu obchodování, aby z toho obě dvě strany měly radost, aby obě dvě strany byly informované o všech jako možnostech obchodu, nákladech a tak dále, tak to všechno už můžu aplikovat. Takže můžu předávat indiánskou stezku s tím, že do budoucna, když si víc vydělají ty stezky, tak můžou podpořit a pomáhat v nějakých jako projektech a tak dále, ale nemusím primárně to mít jako, to je můj merch prostě, to je mý jméno a mě sypejte a já prostě si pojedu. Jo, ne. Když už něco chci jinak, můžu to tím činem každý den dokazovat. Jo, to znamená, když o něčem mluvím, o síle reklamy, jako o největším tmářství a podvodu tady na lidi, tak pak nemůžu prostě tady zmonetizovat svůj Facebook nebo YouTube a vydělávat na těchto řečích. Prostě nemůžu prostě a tak dále a přesně to je to, že už nechci tyhle věci dělat, ani je nemůžu, ani nechci a to, o čem hovořím, můžu dokazovat potom tímhletím činem a může se mi dneska ukazovat, že to prostě funguje, že fungují takovýhle věci a že mě to baví. Jo, takže tábor mi zase dodal určitou míru jako jistý razance a posílil mě v tom svým záměru. A mně se líbí, že všechny ty věci, které jsou pro mě nepříjemné, nakonec způsobí, že otočíte v úplně jinou věc a že to prostě přeměníte a uděláte to kouzlo, tedy proměnu. Cokoliv se mi stane negativního, těžkýho, nepříjemného, tak vždy co nejrychlejš jde o to otočit a využít to. Využít to. Přátelé, tady už vidíte ty kouzelné duby, které každé ráno mě dobře naladí. Pokaždý, když se jich dotknu, na chvíli vše stichne, zpomalí a jako kdyby ta pevnost, jejich síla, ty duby jsou symboly ve té své pevnosti, přešla do mě. A tady utíká ještěrka. Ahoj. Ještěrka je vždycky dobrý symbol a znamení, jo, protože dřív se jako říkalo, že ještěrky jsou velice chytrý, jo, někdy jako i trochu drzí jako veverky a oni se vždycky přijdou podívat, když jsou důležitý věci, jo, a pak, když se něco děje, tak zmizí do podzemí, jo, a zase prostě potom, jo, jako dobrý znamení. Dneska už prostě jsme v době pokřivených symbolů, že jo, tady vám řeknou bytosti, že jsou napojený na jiný mimozemský bytosti a tyhle jsou ještěři a tyhle jsou dobrý a zlý. Zase blbosti, zase obludy, obludárium bludů, jo. Když máte na zahradě ještěrku a já tam třeba už mám pár na jednom kameni, kde oni se vystavujou, tak oni se třeba přicházejí ukázat u některých lidí, když přijdou. Tak ten pár těch ještěrek se přijde prostě ukázat. Jo, a to uvidíte, jak najednou tam stojí třeba krásný, čistý lidi úplně jako, jo, a ty ještěrky tam prostě stojí a dívají se na ně, jo, tak přemýšlíte o té přírodě úplně jinak, než nějakých internetových pravd a obludária prostě, jo. Takže duby mi tady dodávají sílu a těším se tady do té řeky, vykoupu se zase a jdu do krásného dne, protože dneska není na obloze žádný čáry, tudíž je absolutně přirozená barva světla a v tom světle já se doslova jako koupu v tom naladění. Jo, to se mně líbí a to mě nenechá spát. Byla tam otázka, kdy spím, jak odpočívám.
No spím prostě teď, já nevím, 3-4 hodiny denně. Někdy cítím se trošku unavený, ale nějak to teď prostě takhle je. Dobíjím se tím malováním, těma skutečnostma, těma nápadama třeba z toho cigána na mopedu, protože už mám zase další nápady a jsem jako dítě, prostě v tu chvíli mě to napadne a kdybych už, a když už tam mám ten nápad, tak už jako mám tu energii na to jít to vytvořit, jo, a už mi to jako nedá jen tak třeba sedět a odpočívat, jo, že takhle pro mě třeba mě nejvíc v životě unavovaly věci nesmyslný, jo, třeba když jsem v armádě musel sedět a čekat na oběd, jo. Nebo když jsem třeba byl v nějaké práci a už jsem to měl hotový, ale musel jsem počkat, aby se dodržely hodiny, jo. Tak jako sedět a čekat na ty hodiny, to pro mě bylo něco v životě jako vražda. A dneska už to chápu, protože když pořád žiju, je to intenzivní, tak můžu každý den odejít z tohohle světa a odejdete jako v pohodě, že jo. Protože se vám před očima neprobíhá to, že někde sedíte a čekáte na to, až doběhnou hodiny. Mějte se krásně, přátelé. A krásný den všem tady od Úhlavy.